Vítám vás u dalšího videa z Minecraftu a jsem tu s Connorem a Jacobem. Husák čusák. Connora, zapni to písničku. Tak to zapni znova, tak chvíli počkáme. Viď lidi, že jo lidičky. Tak má se odpojit. Ano, odpoj se a přihlaš se hned. My počkáme s lidičkama a zatím si povím... A s mým prasklým telefonem. Zatím si popovídáme o něčem. Zatím si o něčem popovídáme. Vydal jsem už nový video z Etsy Let's Play, jmenuje se... Je to 12. díl s jménem Dia. Jenže Fable ten... Fable v tom, že... Já jsem měl tady třeba vyspořený svět, tady, jak vidíte, a byl tam, měl jsem pojmenovaný Pepino přece, jako jste viděl v jednom dílu, no a on ten svět se mi neuložil a vymazal se mi. Je to remix. Jacobe, je to remix. Na začátku ale mluvili, že jo? Je to remix. No, a co se změnilo? Jako, změnilo se dost, protože tady, jak můžete tamhle vidět, tak tamhle ten Jacobův domeček, jak ukazuju. A tady to je můj... A máme to rozdělené na všechno. Jdu za tebou, mám nástroje, já za tebou přijdu, nechoď za mnou. Brnko si nenasadím ještě. Tak tady mám takový mini skládek, ten se pak bude rozšiřovat. Hráli jsme hodně. Je to tak? Tady mám bordel, to mám zatím diamanty, nečno a pak jídlo. Tak, cedule Ethel, home sweet home. Pak tady máme nether portal, jednou se vydáme do pekla. Tady to bude 13. díl Ethel, ale spolu nový začátek. A takový vypadá můj house. Tak, teď já jdu po mém super mostu, který jsem postavil já. Cože? Tady vidíte, to je ten Jacobův domeček. Můžu se do něj podívat? Jacobe? Aha. Jacob asi už byl v tom nedru, protože tady vidím glowstone. Tak já se podívám dovnitř. No, máš tu pěkný věci. Nástroje, jídlo, vodu, hezký křesílko a chemikář. Ty jsi chemikář. Skla, pěkný to tady má. Teď se podívám do Connora domečku. A ještě jsem zlepšil, co ještě je. Počkej. Je, ty máš příjemný kobereček. Je. Kolik stál? No, milion. Jídlo. Nástroje. Lodičky tři. Pěkný. Co to je? Notebook? No. Pece. Co je tady? Tam mi železo a A koukám, že máš prosklenou, ty vada, co ti muselo dělat dát, to hodně bylo, to je tohle. Aha. No ne. No, jsem u tebe, Jacobe. Já jsem si to opravdu všiml, že tam máš meč. Má meč? Jacob Prime měl vždycky meč. Já si jdu pro... Hele, a nevydáme si už rovnou v tomhle díle do pekla? Jo, jdeme. Tak já si dojdu pro Brnko a čekejte mě tam. Asi tušíte, co máme za stěnou. Já mám samozřejmě Altaira. Jako vždycky. Se nám to trochu buguje, vidíte to lidičky? Já jsem mu lup. Dobře, až si jdeme lukem, nemám ho u sebe. Mám krumpák, jsem si
vzal ten železnej. Ultra brnko. Ale plánuju, že se změním skin, že nechci toho Altaira. Jestli dám prostě Ezio, a tak Ezio, tak si dám... Co? Ne, já mám Altaira. To si nepoznal ten můj pásek vzadu. No, pojďte jenom je gotu, tak počkej. Já budu schválně nastavený. Já budu schválně nastavený. Hej, já budu schválně nastavený. Tam budu čekat bez brnka, jo. Nabíječka jenom. Co? Já mám Franklina Clintona GTA 5 skin. Hej, pojďte k tomu portálu, ať tomu Jacobovi ukážu můj skin. Okay. Jacobe, pojď. Vidím, že mám Altaira. Já ti ho ukážu takhle, Jacobe, hele. Já neměl Ezia. Já jsem ho přece dal pryč. Víš, jak plavu? Tak jo. Konore, dej tam další remix. Ty si nechal, tak necháme tuhle na celý video. Já miluju nebo. Je to ten svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím nedrek, glowstony a pár facek. What the fuck, nigga? Mně se sejkl, ne? Yeah, good. Generating dwarf. Jestli tě prasím, tak sorry. Už jsme tady. Já musím upočkat, že mi to tam teleportilo. Ještě už je tady? No, hele! Hej, a pyta tu Minecraft Pocket Edition neodpovídá, chcete odkončit. Ty počkat. Ne. No, dobře, ne. Tady to zkoumám. Je musí meč, Iron Sword, tady se prostě jde. Tady to tady to zkoumám. Já nejskletl, ani gold. Dneska je nás tady těžký. Je. No. Ne, jo, jsou ty černí. Hej, mám na ty... Čumte, co těžím? Těžím, padli to. Tady to. A na co to je vlastně tohle? To je na ty bílý bloky. Ano, na ty... Ne, to je tohle. Kvarce. A jo. K čemu tady ti to nepomůže, voda tady nepomůže? Jo, a bacha! Jsou nový jsou lávový kameny. Ty vole, já se dotkl ohně a mě to úplně odrazilo. Já hořím. Musím rychle dát vysoky ty. No. Mám glowstone. Já mám tady těžký kvarc. Tady je nechám za
ušny. Ano. Ano, až přijdem domů, tak ti to donesu domů, protože já jsem ho právě získal kvůli tobě, že jo? Protože já vím, že glowstone je dobrý na nějaký lektvar. Ne, ne. Ano, glowstone jsou dobrý na lektvary. Je to jak železo, akorát, že je jiný železo. Slyšel jsem lávu. Ano, slyšel jsem lávu. Tady nic není. Jsme na blbém místě, ale... A teď jdi dobré. No to vůbec. Tam nic není, Konore. 15%? Kolik máš tady, Konore? Pádu, ale já... Že mi se pokud na to zíle, tak to co... Kolik máš ty? 41, to mi na nějakou chvíli. Jo. Já si ho nechávám doma stejně na tablet. Kolik mám na tablet? A mobil si bereš, ne? Na písničky. Díkuju moc. To nemáš až. Pende. To já bych chtěl pustit pandu, ale nemůžu. Ne, no. Hej, pustám ještě nějakou songu. Natáčet, protože já nevím už. Jsem se letl, že jsem měl, že nebylo možný nabít, že jsem měl lopu teplotu na baterii. Ale tady už vidím oheň. Tady už vidím oheň. No, ale teď kudy kam, že jo? Kdy budeme to končit? Na dlouho. Kolik je? 30 minut dáme. 30! Počkej, kde to je? Yes, what the fuck, my jack is in fuck! Víš, že to všichni nemohu klidně rubit jacka? Ježiši, tak sorry no. Pane bože. Ty vado, kde máme nether portal? Ešej. Kde jsi, já vás nikde nevidím. Já hledám nether portal. Já hledám nether portal. Protože tvoje máma. Co? Protože tvoje máma. Moje máma. To se tak říká. No. Říká se, protože tvoje máma. Hej, kde máme nether portal? Hej. Franklin. Kde máme nether portal? Já vím, kdybyste se mě držel za mnou. Ale já jsem ztratěnej! Ztracenej! Jo, vidím tě, Franklin. Pojď za mnou. Ne, hledáme nether portal, kde se? Musíme jít dolů. Dolů. Jo, tudy jsem šel. Jsme vyšli úplně dole, jsme byli dole. Jsme nebyli nahoru. Au. Au. Ne, tak tady nejsme. Nic. Tady jeme záčejem. Takový dva idioti, takový tři idioti tady vole, hledáme nether portal. Hele, jestli jsme ho ztratili. Jsme v ryti. Jsme v ryti. Jo, tady možná. Je kde Ešej? Možná. Jo, počkej, já už možná vím. Už možná vím. Tady jsem těžil ten netherrack, takže musíme tady nahoru. Ohni se. Musíme tady nahoru. Ohni se, Ešej. Ne, nebudu si to. Ne, tak vlastně pardon. Jo! Vy jste si nevšimli, že tady nahoru ještě jedna cesta. A mám nether portal. Tady, vole! Tady, kuku, nahoře! Ešej, jdi zpátky nahoru! Ešej, já tě vidím, jdi zpátky! Ešej! Ešej! Za tebou! Tady. Ešejku, nazdar!
Jo, tady jsou ty, tady ten ohň. Nejdeme už. Kde je? Já nevím. Ano. Tady, vole! Ty si sebou nevzal. Franklina, tady je! No já vím. A odjíždíme ve dvě, takže máme ještě čas. Ne hodiny jako v Minecraftu se myslím. Už jdu do Ender portálu. Jedeme na 97. Ale já tyhle hodiny nemyslím a proč to hůbem mi natáčíme v žaludí obecný. Já nejsem žaludí obecný. Ale vůbec. Ale to tak díl, proč mi to říkáš? Jo! Tak díl, proč mi to říkáš? Pojďte spát, je večer, kucí. Let's go to bro, let's go bro. Pochna vás to diskonetuje, ty vole. Motherfucker. Nech se ti načte svět, víš co? Jo, dobře. Ty jsi dal zpátky tu kuličku, to kolečko, jo. Což proč jsi tam nechtěl? Ty jsi nechtěl to kolečko? Ne. Tak musíš tady. Proč Ashe left the game? Může mi to odpojilo. Spadlo mi celý Minecraft. Od té doby, jak chce mi praskl ten display, tak jsou samý potíže. Hide guy? No. A to se ptala, co robí? Zlomil se mi růženec. A Pepovi? Nic. Disklem to... Vymazal jsem mu svět. Jo, thanks man, nigga. Má za čo. Nigga, bitch is home. Má dost, to je hlup. Ty jsi nepoužíval zbytky. Já vím. Tak proč jste si ho brali? Tak myslíš, že tam že po nás někdo půjde? Ležím. Já jenom dám. No zase potíže, Minecraft Pocket Airship. Já nebudu na to věci, že? Jo, počkej. Já si počím do... Ale nebudeme už končit. No, ne, ještě máme dost. Jak dlouho? 17 minut. No, to je nějak v půl hoďky, to je dost na let's play, ne? 30 minut je půl hoďky. Nebo to vím. Půl hoďky, tak 30 minut dáme. Fouči mobil. Nedělá problém. Ale na ten server se to trochu buguje. Nechci říkat, že je špatný, ale buguje si to tady. Ne? Jo, lidi, já jsem teď Tomas, jo. Jinak ti budem říkat Jacobe. Já jsem si sundal brnko, už je to pohodlíčko, už mám pohodlíčku, jsem ve svém asasinském obleku. Tak, já jdu k Tomasi, jdu k tobě domů, jo, já ti tam dám do truhly ty glowstory. Já jich mám, já mám. Ale já myslím tyhle glowstony. Glowstone dost. Já se mě u sebe ty. Já už mám vyrobený, já jich mám 32. Počkej, ty jsi mě u sebe brnko, že jo, Tomasi? Hm? Ty už nemáš brnko, ani nástroje. No. Tak my až skončíme, tak já už poslední klid. Až skončíme, tak já stáhnu do svého telefonu Minecraft. Do svého telefonu Minecraft a to. Za dvě minuty končíme. Kde máš truhu s těma z prama? Nebo kam ti můžu dát? Tam ty? Malá u těch lektvarů. Já tě vidím. Ale na to fejtu! Tam u pece. Já tě vidím. Hej, pojď. Hej to! Tomasi? Ano. Teda Tomasi Ashey. Podívej se do těch kde se vypalujou lektvary. Mám jich 20. Jo, dobrý, já to jsem musela, díky. Vypadilo se to bubuje. Díky, můžeš jít. Doufám, že máš nějaký ty. Mám. Kam ti to mám dát? To. Ještě jí těch 29. Dej to sem do tady ty malý truhl. Tak? Ty malý. Sorry. Já dojdu domů. Aha, tak kvart tam nejde. Já dojdu domů a ukončíme video. Barbivo tam půjde. Co? Dej si brnko a věci do truhly. Protože já stáhnu do svého mobilu, abych mohl hrát.
Hele, budem končit. Tak, my se s váma u tohohle videa loučíme. Tak já miluju vás. Počkej, musíme počkat, dokud Eše nedá si věc, svoje věci, všechny věci do truhy. Jo, jsi OK? Tak, my se s váma u tohohle videa loučíme. Nezapomeňte dát like a odběr a čusák! Ahoj.